Něco tam je, je tam item, něco tam je. OK. A něco tam je, máme tam 32 coinů. 3, 2, 1, teď! Aha, ha, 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 ha. But you gotta be there for me padne. Doufám. OK, jdeme na první big box. Co tam je? Mělo by tam něco bejt. Něco by tam mělo bejt. Něco tam je? Je tam item, něco tam je. OK. Bude to penny. Bude to asi penny. Typu si penny. OK. Okay. Big box, co tam je? Okay. Samý dva iteny, to je dost divné. Je zase dva itemy, ale těch coinů je mega moc. To mě zajímá, z jakého důvodu tam jsou jen pouze dva itemy. Nice, máme bonus. 200 double tokenů. OK, takže ještě nás čekají 2, 3, 4, 5, 6, 7 big boxů, 7 big boxů. OK, tak to je ještě hodně. Uvidíme, co tam bude. Pojď. Zase dva itemy. Ach jo. Máme tady Kota. Máme tady Mitu. Pojď. Co tam je? A něco tam je. Máme tam 32 coinů. Tak teď si myslím, že tam bude penny. Penny anebo... Daryl. OK. O, hezky nám to tam bliká, OK. 3, 2, 1, teď. Aha, ha. An garlic. OK. Geology is my game. OK. Ale ještě, myslím si, že nám někdo ještě padne, ještě máme 4 big box. Okay. To není moc, ale uvidíme. To je pěkno. OK. Konečně zase další 3 dany. No tady Barbieho, máme tady Karlika. OK, další big box, co tam je? 50 coinů. Jesse, Marley. A máme tady bonus 200 double tokenů. Hej, ale více na tom nejdivnější je to, že všechno je jenom 9k.
ne devětkrát. Oh shit, to se mi hodně dlouho nestalo, i coinu je tak jakože nějak to, a máme tady ještě bonus, to je fakt hodně divný big box. Wow. Co tam je? Jenom jeden, co? Jeden item. Hej, co to je? Ok, co tam je? 77 coinů. Jesse. Marley. Šelina. Ok, půjdeme na tenhle. Počestka, pětka. Asi tam nic není. Ach jo, asi. Ok. Nita 60. 76, nice. A ještě tady máme bonus. Jo, nice. Ok, máme tady poslední megabox. Co tam je? Počestka. Je tam šestka, něco tam je. Něco tam je. Já chci Leona, jak se mi tam jedno vyšlo. To se asi nestane, ale doufejme, že jo. Ok. Colt. Barley. Nita. A bliká na to tam nádherně. Máme tady půla ještě. Ok, co tam je? 3, 2, 1, teď! Máme tady poka. Máme tady poka, o můj bože. A máme tady opět další bonus, ten se nám mega hodí. Oh, nice. Velice pěkné. Takhle, ok, tak to si taky. To si ještě taky vezmeme, 50 coinů, ok. Tohle to bude na šelinu. A teď jdeme na ten big box, uvidíme, co tam bude. Pojď. Ok. Ok, coiny. Máme tady teda ještě Brawl box. Let's go. Pojď, Leon. Ok, nic. Leon. With the